Strahov je místem, které dnes obsluhují 4 denní linky pražské MHD. Přičemž na všech z nich jezdí klasické dieselové autobusy. V Praze budeme jen těžko hledat místo, kde se v budoucnu přechod na ekologičtější formy dopravy tolik projeví. Zatímco ve směru od Malovanky se nyní pilně pracuje na přípravě nové tramvajové tratě, která by nahradila linky 143 a 9, směrem na Vypich a Smíchov se stále více mluví o elektrizaci stávajících linek 176 a 191. Jak už jste ode mě mohli slyšet v jednom z předchozích videí, 176 již jednou zatrolejována byla, a to mezi lety 1948 až 1972, kdy po čísle 53 spojovala stadion Strahov s Václavským náměstím. A stejné číslo ponese i současný nástupce linky 176. 53 bude spojovat Karlovo náměstí se Strahovským stadionem a zatrolejována bude na úseku mezi Arbesovým náměstím a stadionem Strahov, tedy na přibližně 70% trasy. O krátkém úseku z dráty se pak uvažuje i tady v okolí Karlova náměstí. Trolejbusy budou využívat dvojici měníren, stávající měnírnu Hřebenka a nově plánovanou měnírnu na Strahově. Dobíjecí místa pak budou na obou konečných. Provoz na lince má zajišťovat 8 parciálních trolejbusů standardní délky. K realizaci tohoto projektu by mělo dojít mezi lety 2023 až 2025 a jeho cena se pohybuje kolem 320 milionů korun. Druhou linkou, na kterou se dnes podíváme, je 191, tedy spíše budoucí linka 50. Na rozdíl od 176, tato nemá žádnou trolejbusovou minulost. Troleje tak v tomto případě budou novinkou i pro starší generace. S trolejovým vedením se u linky 50 počítá v prakticky celé trase s krátkými přerušeními v oblasti Vypichu a Litovického potoka. Dále dráty nepovedou v Košířích ve směru do centra, tedy ulicemi Vrchlického a Duškova, a nedostanou se ani na samotné letiště. Končit budou poblíž terminálu 3. Po trase linky 50 se bude nacházet hned 5 měníren, část z nich ale budou využívat i další plánované linky. Dobíjecí místa mají být jak na letišti, tak na Knížecí. Mezi všemi ostatními plánovanými trolejbusy vyniká linka 50 svojí délkou. Z celkem 18 km má být elektrifikováno přes 15, čili kolem 85% trasy. Výhodou ale je, že bude moci sdílet infrastrukturu s ostatními linkami. S 59 v oblasti letiště, s 53 na Strahově a s 52 na Knížecí. Z toho také vyplývá, že bude pěkně propojovat budoucí pražskou levobřežní trolejbusovou síť. Na provoz linky 50 má být vyčleněno celkem 19 parciálních trolejbusů. Stejně jako u ostatních projektů se i zde počítá s realizací mezi lety 2023 až 2025 a na tento projekt má být vyčleněno okolo 580 milionů korun.